tak tady máš sladkou horninu. Mikuláš cestuje zásadně vlakem. Vyšlo to najevo v neděli 5. prosince. Děti mohly nejen Mikuláše, ale také čerta a anděla potkat ve vlacích na švestkové dráze. Lidi jsou hodně nadšený, máme dobrý ohlasy na internetových stránkách a doufáme, že dorazí dost lidí. No. Jedeme dneska třikrát, děti se můžou těšit na obrovskou nadílku a pro dospělí tady máme připravenou horkou griotku. Dostat odměnu od mikulášské družiny ovšem nebylo jen tak. Zatímco děti museli mít pro trojici připravenou básničku nebo písničku, u dospělých bylo zapotřebí, aby se podělili o nějaký ten vtip. Všichni se díky tomu užili příjemnou sváteční jízdu. My tu dráhu máme jednak trošku srdcařskou. Nemáme to jako úplně komerčně profesionální a tak dále a snažíme se i na té dráze, když to dobře víte, že je tam řada akcí a snažíme se před těma Vánoci, když je takhle složitá situace, tak těm dětem prostě toho Mikuláše a čerta dát a prostě ty vlaky tímhle způsobem nějak obohatit. To je vlastně ten jediný důvod, který tady je. No, protože nevím, jak na ty děti zapůsobí tato situace. Musíme se z toho nějak dostat, ale myslím si, že nějakého Mikuláše, čerta a anděla by mohli nějakým způsobem dostat. Jdeme teprve a holky si těšily, že se konečně projedou švestkovou dráhu a uvidí možná toho Mikuláše. No já jedu po několikátý poprvý, ne, ale nejezdím s ní často. Dneska jsem rád, že tu je prostě Mikuláš, anděl a čert. Další akce společnost AŽD, která je majitelem a provozovatelem švestkové dráhy, připravuje na jaro. Ovšem to, jestli se opravdu uskuteční, bude záležet na vládních opatřeních. Do konce letošního roku chce ještě společnost AŽD na trati testovat vlaky bez strojvedoucích. Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Maličiny, písničky, Vánoce a sníh.